Navýšena byla podpora pro celkové zateplení, dříve se to jmenovalo komplex, nyní je to optimál. Od roku 2014 funguje v České republice dotační program Zelená úsporám. Jde o program Ministerstva životního prostředí zaměřený na úspory energií v rodinných a bytových domech. Pod názvem Nová zelená úsporám program funguje i v současnosti a pro lepší seznámení se letos na podzim konají 4 informační semináře. Konkrétně v Moravské Třebové, v Poličce, v Litomyšli a ve Svitavách. Svitavské setkání proběhlo v pondělí 20. listopadu v zasedací místnosti městského úřadu. Dalším zásadní podmínkou je předepsaná barevnost fasády, jak už u novostaveb, tak i u rekonstrukcí. Tam v podstatě ta barevnost musí být buďto zanechána podle toho stávajícího hromečku a nebo podle vzorníku barev, které jsou samozřejmě vydány. Prvním krokem. Díky programu Nová zelená úsporám a jeho podprogramům lze žádat o peníze například na zateplení rodinných a bytových domů, solární a fotovoltaické panely, výstavbu pasivních domů a systémy rekuperace nebo využití tepla z odpadní vody. Žádat mohou vlastníci domů a bytovek, bytová družstva i příspěvkové organizace zřízené územními samosprávnými celky. Ta kostra zůstává stejná tím, že vlastně u toho zateplení se musí snížit ta energetická náročnost toho domu a jak moc se ten dům zateplí, tak tím ta podpora pro toho žadatele je vyšší. Co se týká toho dotačního titulu Nová zelená úsporám, tak ta je teďka vlastně od září rozšířená, takže tady budeme vlastně prezentovat ty novinky od toho září, které jsou platné teďka v té aktuální výzvě. Nicméně ta oblast podpory tam jak pro rodinné, tak i bytové domy. A je tam nejen zateplení, snižování té energetické náročnosti domu, ale výměna zdrojů, pořízení z fotovoltaických, fototermických systémů na ohřev vody, dešťovka a jiné vlastně dotační podtituly, které jdou kombinovat s tím zateplením. Co se týká výměny zdrojů v rodinných domech, tam zůstala podobná až teda na ty plynové kotle, tak původní zdroje, za které lze vyměnit ty nové dotované zdroje, a to jsou kotle na pevná paliva. Tam lze podat žádost do 31.8.2024 a je to z toho důvodu, že vlastně podle zákona o vzduší měly být tyto kotle první a druhé třídy vyměněny, nicméně do toho přišly problémy, co se týká covidu a tak dále, a tak to bylo prodlouženo až do roku 2024. Proto je tam toto datum. Dalším opatřením, které... Poslední ze 4 seminářů proběhne 27. listopadu od 17 hodin v klenutém sále na Zámeckém návrší v Litomyšli. Je tam možnost získat jak dílčí opatření, to znamená, že ten žadatel, ten majitel toho rodinného domečku si může rozfázovat teď svoje energetické úspory na tom domečku částečně, to znamená, v první fázi může, dejme tomu, vyměnit okna, zateplit podlahu, a v druhé fázi, až obdrží dotaci, tak si může podat žádost druhou a dozateplit ten dům, nebo klidně až v té třetí fázi, takže lze i takhle jednotlivě. Nicméně pokud ten objekt zateplí komplexně, najednou, tak získá vlastně vyšší podporu na ten metr čtvereční. Míra podpory je maximálně 50% z těch doložených nákladů, nicméně ta maximální dotace se vždy u toho zateplení počítá podle metrů čtverečních zateplovaných ploch, ať už to jsou okna, fasáda, zateplení střechy, podlah a tak dále.